ty vole, ztratil jsi to, ty mě zabíjí, vole. Ty píčo, mám za něj dobře. Jo, bratr, to skudlu, ty vole. Já bych to zvolený, ty vole, a buď zrali dohromady. Už je to malýmu. Ještě mi nějakou držku. Lojzo, dej to tomu svýmu brákovi. Ne prděl. Teď ti upadne, Lojzo. Ne, my se nebudeme smát, ale. No, lepšu ne. Pojď ještě jednou. Já ti dám víc. Hoď mi. Tak to tak koukne, ale usměje se. Ten ho mi školil. To je jo. Jsem to dal. Ronaldinho za mladá, ty vole. To dělá pro diváky, vole. Na kuřo. Hej, tu ne, tu ne! Ti nikdo nebere, co? Tu ne, ta tam nikdo není, ty vole. Brankář. Do diváků! Ty kreten! Albino, usted se lo cameri, cucu. Ahoj. Kde je ti to vadí? Šura! Krasný nebeci! Ne, ne, patřek. Dobrý, prosím. Jo, Lenka! Nech je, rasivíči, jo? Nešahej, ty jsou obiny. Já jsem není Lojza, už je to špatný.